jste všichni z Lubné, z Širokého dolu, z Borové, z Budislavy a ze Sebranic. Dnešní den pro vás připravila Fotbalová asociace České republiky, kterým tady vítám tady zástupce pana magistra Jindřicha Novotného. Dále tady vítám zástupce i naší reprezentace, můžu říct. Vítám tady Tomáše Holeše a Romana Holeše. Vítám tady Jarušku Lorencovou, naši rodačku. Že je potřeba se ujmout úkolu a zahrát si tady fotbal a další hry. Jenom se zeptám, děti, máte rádi fotbal? Kdo z vás hraje fotbal? Výborně, tak doufám, že po tomhle dnu těch fotbalistů přibude ještě o něco víc. Chtěl bych, a fotbalistek, to je důležitý, kde i holky hrajou fotbal a dobře, jak tady mám vlastní zkušenost s jednou mou bývalou svěřenkyní Jaruškou Lorencovou, kterou jsem kdysi dávno trénoval. No a chci vám popřát, aby se vám dnešní den velice líbil, abyste si ho užili a zkusme si teďka společně zakřičet fotbalu zdar. Tak, na tři, fotbalu zdar, 1, 2, 3. Statisticky dokázáno, že slunce vyjde každé ráno, a i když je tma jako v rámci, noc nemá celkem žádnou šanci. Statistika nuda je, má však cenné údaje, neklesejme na mysli, ona nám to vyčíslí. Statistika nuda je. Tak já bych se vás ráda zeptala, co byste poradila dnešním šikovným dětem, že jste se sama dokázala dostat tako přesně z tohohle trávníku až na pic. Ano, ano, je to tak. Tady to je vlastně moje domovské hřiště, kde jsem vyrůstala, úplně začínala. Musím říct, že dětičky dneska byly úplně šikovný. K tyčkám krásně to dávali, do obručí, nahoru, do šibenice, no úžasný. Co bych jim poradila? Určitě je sport musí bavit. To je základní, když je baví, tak jim nevadí trénovat, chodí na tréninky rádi a trénink je základ k tomu, aby se dostali vysoko nebo tam, kam chtějí. Myslím, že u kluku teďka bude Liga mistrů nebo reprezentace, u holčiček už je ta možnost, tak ženský fotbal už je hodně rozšířený, na vyšší už úrovni mnohem než dřív byl, takže určitě mu je to musí bavit, trénink vydržet a nenechat se rozhodit nějakým nezdarem. Nezdar jenom posiluje a vždycky je posune dál. No, myslím si, že to hlavně musí bavit a musí prostě trénovat, musí proto něco obětovat. Základem je prostě trénink a pak to snad přijde. No. Je potřeba taky štěstí a všechno okolo. A ještě bych poprosila. Tak hlavně připomenu, že musí je to hlavně bavit, bez toho by to nešlo, protože musí mít vlastní vůli a chtít se prosadit a prostě je tady hodně jiných sportů, které je můžou přinutit, ale musí podle sebe, no, hlavně aby je to bavilo. Hlavní protagonistky zeptala, jak hodnotí dnešní akci, dnešní nábor. Tak akci hodnotím velice dobře, protože se mi líbilo, jak to prostě se nějakým způsobem posouvalo, že určitá stanoviště byly prostě prostřídávány těmi dětmi. Mrzí mě samozřejmě počasí, který jsem si přála úplně odlišný, než které vlastně na dnešek nějakým způsobem prostě vyšlo, ale jsme v květnu, je to májový deštík a určitě víc vadil nám dospělem, než dětem. Děti si ten pohyb užili a prostě to bylo tak, co jsem prostě si o toho nějakým způsobem přála, aby si to sportovní dopoledne užili v radosti a pohybu. We'll be right back.
se stalo v obci Hulín. V obci Hulín odbrzdili nezletilý pažec.